Každý jistě poznal chvíli, kterou si chceme vždy zachovat. Ale pouhé foto občas nestačí a zároveň záznam by byl hrozně dlouhý. Právě pro tento účel slouží timelapse videa. Pojďme se nyní na ně kouknout, co s nima dělat, jak je vytvořit a jak je upravovat. Jako první potřebujeme získat snímky. K tomu použijeme softwaru Avacam. Stačí zmáčknout start a ve středovém rámci se vám zobrazí náhled pohledu z kamery. Avacam je freewareový software a patří mezi elitu ve svém oboru. Na pohled vypadá lehce a stejně také i funguje. U snímkování máme 3 možnosti. První možností je manuál, to znamená, že snímek se vám zachytí pouze, pokud vy k tomu dáte příkaz. Poté motion. Kamera zachytí snímek ve chvíli, kdy uvidí pohyb nebo výraznou změnu ve snímaném obrazu. A třetí je automatický mod, ten vám v rozhraní od 1 do 60 sekund snímkuje a ukládá do složky. Právě tento mod je doslova ideální na timelapse videa. Tlačítko Cam Options nadává možnost pohotově a přehledně změnit nastavení vizuálních prvků kamery. Jas, kontrast, vyvážení barev a podobně se v této pasáži dají rychle a pohodlně nastavit. Důkaznější možnosti nám nabízí tlačítko Setup. Zde máte přehled detekovaných zařízení na záznam obrazu a zvuku. Možnost výběru formátu ukládaných snímků a také například kompresi, samozřejmě ztrátovou. Nebo v neposlední řadě možnost nastavení maximální snímkové frekvence. Věcí, kterou já jako stylista musím rozhodně docenit, je možnost výběru uživatelského rozhraní. Zelená, ta je moje. Tlačítko Viewer nám dává možnost podívat se do archivu souborů. A tohle jsme já a Jeřáb ve škole. Se někdo byl ostat na svět. To je jedno. Nyní jsme v Avacam skončili. Máme snímky a pojďme se podívat na druhou část. Ocitáme se v aplikaci Photolabs 3. Ačkoliv aplikace vypadá vážně ošemetně a nedůvěryhodně, tak věřte, že všechno, co potřebujete, zde najdete bez problémů. V první řadě najdeme složku se snímky a klikneme na Load Files. Snímky se vám začnou načítat a pokud jste snímkovali celé odpoledne jako já, tak si asi můžete zajít na jeden čaj. Po načtení snímku si můžete všímat možností. Hlavní 2 jsou Mark Frames, což znamená, kolikátý snímek se má označit, a FPS, což znamená, kolik snímků za sekundu bude mít výsledné video. Kliknutím na Create Movie se vás program zeptá, kam chcete uložit film. Ten lze ukládat pouze ve formátu AVI. Následně program nabídne, zdali chcete a jakou chcete použít kompresi snímků. Důrazně doporučuji kompresi ignorovat a dát bez komprese. Nyní je hotovo a můžete čekat, než vaše video bude hotové. Na závěr zde máte jména a verze použitých programů, včetně webových serverů pro stažení. Doufám, že se vám tutoriál líbil a rádi se koukneme na další díl. Příště na viděnou.